Seš borec, vole. Cože? Víme, co se stalo. Celá republika to ví. Co tím myslíš? To, co se stalo na hradě. Jak o tom víš? Stronor to natočil a dal to na YouTube. On tam byl? Myslel jsem, že naši komunitu opustil. To jo, a proto v minulém filmu neměl cameo. A ani v tomhle nebude. Ale když to dal na YouTube, tak to vidělo několik milionů lidí a všichni stojí za tebou. Co to meleš? Lidi demonstrujou proti Zemanovi a Babišovi. A chtějí Birdmana zpět. Opravdu? Opravdu. Přísaháš? Přísahám. Přísahaj mě. Je to tak. Birdman se musí vrátit. Tak dobrá, ale naposledy. Proč Hans nemluví? Ale zase nemá dubbing, ale reaguje. Říkal jsem to. Ostatní pachatelia nastupili do vozidla, pričom ich vo vozidle v tom čase bolo aj s vodičom. A to mi nevychádza. Není člověk, který by byl více atakován českými médií, než jsem já. A neskončí to, dokud oba neodstoupíte. Nebudu rezignovat a neodejdu z politiky. Takovou radost vám neudělám. Nemáš na výběr. No tak možno mě i zastřelej, já nevím. Podle mého názoru je to pornografická skupinka, která je minimálně vinna trestným činem výtržnictví. Ty vole, co to meleš, Milošu? Co tady děláš? Myslel jsem, že tě zabil Raptor. Asi za to může alkoholová regenerace. My máme taky tajnou zbraň. Jmenuji se Jiří Kajínek. To čubíš, co, Milošu? Rozhodl se jít proti tobě za jedinou koblihu. Ironie, co? Zloděj, zlodějský, nebudeš mě urážet. Buď sticho. Konec filmu. Jdeme do střižny. Jdeme to se stříhat. To sotva. Půjdeš před ty demonstranty a odstoupíš. Tak si to zaříď, aby ty vaši kámoši neřvali a neházeli na mě láhve. Nevím, o čem to mluvíš. Řvali a začali na mě házet láhve, vaši demonstranti. Skandovali vaše jméno. Co mu je? Je zase ožralej, jak obyčejně. To dává smysl. Proč si chceš podmanit celý svět? Já jsem inspirován panem Schwarzenbergem. Ale houby, teď se vzdejte. Ano, dnes to bude další pokus o popravu Babiše. Je konec, Andrej. Můžete mě i zabít, ale nebudu rezignovat. Ty vole, Jirko. Jestli tě předtím křivě obvinili, tak teď si už opravdu někoho zabil. Já jsem známý být nikdy nechtěl. To je teď jedno. Jirko, ty vole, ty zabil premiéra. Je to takový druhotný počin toho, že jsem se snažil o spravedlnost. Ježišmarja. Řekni mi, krvácíš. Neblbni, už teď máme průser jak Brno. To jsem nečekal. Tak nám pomož, ne? Perfektní. Nemáš kryptonit? Dost vtipu. Čas na tajnou zbraň číslo 2. Jasněčka. Tady Chuck Norris. V čem podle tebe chybovala vláda, Milošu? Že podlehla panu Kalouskovi a skurvila služební zákon. Znamená to, že odstoupíš? Ano. To bylo jednoduchý. Chuck prostě dokáže cokoliv. Dokonce ani Google. Google mě nebude hledat, protože ví, že mě nenajde. Ale já si najdu jeho. Dobrý, to si nech najdej.
Chlapci z Kobr 11 se nebojí ničeho, jenom mě. Drž hubu! Co teď budeš dělat, Milošu? Jsem ještě mladý, napíšu nějakou habilitační práci, která nebude plagiátem, pak se nechám prohlásit za docenta, no a když to dobře dopadne, tak budu navržen na jmenování profesorem a nějaký zlostný prezident mě odmítne jmenovat. Dobrý plány na důchod. Takže tohle je konec? Asi jo. Tak dobře, konec? Takže spolu zase budeme bojovat?